Možná. A? A co? A co si myslíš? O čem? O tom, co řekla. A, Čolito mi řekla, že čekáš její dopis. Ne, ne, to jsem neřekl. A, v tom případě je Čolito pěkná lhářka. Poslouchej, proč ty mi vlastně nedáš pusu sama? Proč se pořád schováváš za Čolito? Sem napíšeš číslo účtu a všechno ostatní, co se týká těch peněz. A když to neudělám? Asi jsem špatně slyšel. Můj vlastní syn mě chce podvést? Jen se uklidně, Damiane. On neví, kde jsou ty peníze. Jak to, že to neví? Co to povídá? Ne, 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 ne. Myslí si, že to ví. Ale ve skutečnosti o tom nemá představu. Cože? Na tom bankovním účtu není ani peso. Co? Já tomu nerozumím. Proč se na mě tlačil? Jenom se uklidně, chlapče. Na tom účtu není ani jedno peso. Jenom já vím, kde jsou ty peníze. Tak povídej, no. No, dobře. Hned to vysvětlím. No, dělej. Věděl jsem, že si to konto prověříš. Jakmile ti řeknu číslo účtu, co jsi udělal? A tak jsem si tedy bez tvého vědomí otevřel nové konto, na které jsem všechny ty peníze převedl a číslo toho účtu znám jenom já. Ale co ty peníze? Ano. Co je s nimi? Ty peníze jsem uložil v bezpečí a jsou všechny. Musel jsem se přetvařovat, abys mě nepodezíral, proto jsem na tebe tlačil. Je dobře, to jasné? Dobře. Je to jasné, Ripety. Teď nám ty peníze vrať a my na celou záležitost zapomeneme. Ne. Cože? Ne, ty peníze nedostanete, dokud nebudu čistý. Je to jasné? Drahoušku, Sokora mi řekla, že do kláštera nejdeš. Ale jdu. Jo, kdo? Sokora říkala, že nejdeš. Nechtěla jsem, ale jdu. Chci se na hřišti trošku odreagovat. Aha. Čau, motýlku. Čau. Co to má znamenat? Proboha, dům je vzhůru nohama a ten nepořádek všude. Sama všechnu práci nezvládnu, paní, to není možné. To není můj problém, děvenko. Och, Bernardo, pojďte sem. Ví, madame. Víte, tahle holka? Glorie. Já vím, jak se jmenuješ, ty huso. Potřebuje pomoc, je pozadu se svojí prací. Ano. Ta uniforma ti moc sluší, mladíku. Skvěle, to se mi líbí. Myslíte? Glorie, díky. Ta uniforma ti moc sluší, mladíku. Víš co, dávej si na paní pozor, čamuko. Za tou naivní tvářičkou se totiž skrývá lidožrout. Rozumíš? Ale to přece není možné. Ano. Já si zase myslím, že madam je ke služebnictvu velmi milá. Ale sluší mi to, viď, drahušku? Tak pojďme do Ivova pokoje. Kdo je to? Pojď pryč, pojď. Kdo je to? Odejděte. To není pravda. To není pravda. Je. Úžasné, úžasné. Roky. Paša dal se dohromady se sečnou Viktorii. Ale nikomu to neříkej, prosím. Ne, kum bych to říkal. Poslyš, nemyslíš, že bychom se taky měli maličko zblížit? Přestaň, ty zprostáku! O, miláčku, miláčku, vždyť se budeme brzy brát. Otče, já nechápu, proč jste mi nezavolal, abych vám pomohla. Už jsem to mohla udělat dávno. Protože se objevila jiná osoba. Jaká osoba? Ano, jiná osoba. Kdo? Ta osoba chce pomáhat dětem ve farnosti. Ne, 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 ne. S tímhle na mě nechoďte, slyšíte? A bohužel ti musím oznámit, že tě nahradila i v sestavě. Ano. Ta si to zodpoví. Ten. Ty, jak to ten? Ten. Je to muž. Ano, tím lépe. Odskáče to ještě víc. Počkej, Čolito, Čolito, počkej! Čolito, počkej! Kdo vzal místo v sestavě? No, řekněte! Jak se jmenuje? Řekněte, co? Jak no, se jmenuje? Ženi, jak to jde? Jak se máte? Co tu děláš? Ale nic, já jsem Carlito. Carlito jsem já! Carlito, přišel jsem si zahrát. Ty? Jasně, chci hrát. Rozdrtím tě, uvidíš. No, ty že mě rozdrtíš. Jo. Co si zahrajem? Sýr a chléb. A, tak sýr. Dobře, jo. Chléb. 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 Sýr. Chléb. Sýr. Chléb. Sýr. Chléb. Sýr. Chléb. Sýr.